Takže razdárek, hele, dneska si uděláme palačinky, hele. Takže jako první potřebujeme mléko, tady hladkou mouku, vejce. Málo baterie. A sůl a potom olej, jo, takže dáme tady, hele, doufám, že to máš čerstvý, hele. Podíváme se pro jistotu. Vzadu. Tak bude to moc, ale. Však jdem na litro. Však jdem do násobek. To bude hodně, ale. Ty chceš opravdu litro, jo. No, dobré. Dobrý. No dobré, vypni to jakože. Pane Slavíku, takže máš svůj svatný posvátný. Dále tady přidáme mouku, hele, hladkou, že jo? Já ti řeknu stop. Ne, já to dokážu poznat, však to tady položím, toto, tak. No ještě hodně mouky, musím mít přes 500, jako. Tam je to jenom 200. No, dobré. Dobré, to bude pak husté, kámo. Však tam musí být 500, vole. Tak to bude extrémně hustý. Tak tohle je super vaření. Ještě kusek, ještě trošku. To je blázen, že? Tak teď. Kat. Dobrý. A to jeho, jak tam dává to další. Ne, takže tady dáme. Dává tam tajnou přísadu. Dáme tam něco, abychom byli silní. Piču, ten to tam dává všechno. My budeme mega sfanati, vole. My budeme na asteroidech. Dobré, toto promícháme, hele. Nesmí tam být hrudky, jo. Takže to musí být dobře, a když tak přidáme... A to vajíčka. A vajíčka tam taky jebni. Počkej, chtěl by toho. Jo. Jste tam toho dali strašně moc, mi přijde, vole. Já jenom natáčím. Tak tam je napsané 600. I'm innocent. Pičo. Ten to posral. On neumí rozbít vajíco. Kalamita. On to posral. Potřebujeme brousek, kde máš brousek? Hodně obrousku potřebujeme. Ty vole. Hej, ale to moc nechápu, vole, však na... Však se všude ty... Kámo, půzně k tomu, hele. Ty to utří, hele. Hej, ale ty teďka na to šlapeš, vole. Tak to olízej. Ty na to šlap. Tak pošli na to mouka, ne? Kámo, nevím, on nechce vajce. Dobré, vypni to. Ještě prová. Už to udělá. Já jsem teďka něco jako salám, vole. Že já udělám tu lehčí práci, jo? Já tady potom umiju. Ty to potom můžeš utřít. Já to pojmenuju úplně. Víš, jak to pojmenuju? To tam nedávej, hele. A však to může natočit, vole, to chci. Dej to tam. Takže to pojmenuju možná, jak seriózně z jednoho kila děláme palačinky. No z jednoho kila a půl, protože... Ojojojoj. Schnu to na to nejmenší, kámo. Protože já nechci, aby to bylo černé. A talíře. Máš dobré. Tady jsou talířky. Jo, takže kde můžete koupit tyto talířky, no? Talířky SOS. Jsou tam takovéhle ty talířky. I špinavé. To je k tomu jako jídlo zadarmo. Kukař vaří konečně. Někomu mě připadá, že tam je trošku vody. Však to je ten olej. To je olej, brácho. Voda bohužel není. A máme to hodně hustý, kámo. Já jsem říkal, že jste tam dali hodně mouky než mléka, vole, to husté, kámo. Já nevinej, já mistr kameraman. Tady je víník. Aspoň to bude dobrý, jako. Tu váhu župlí tu nepotřebuji, potřebujeme tady místo. Potřebujeme talířky SOS. Tak pryč. Takže talířek. To vaří. Spíš smaží, ne? Vaří. Pečí. Peče, ano. Tak jo. Můžeš i pauzu. A pauza? Jak se to dělá? Jonzo, tak jdem dál číst. Teď. Traktory můžeme. Ale to jsou fotky, bro. Můžu použít talířek. Takže jdeme ochutnat masterpiece kuchaře. Takže co říkáš? Samozřejmě chladný. Těsto. Protein, kámo.
To už budou svaly jak hora, vole. To je, vole. Ten protein je úplně cítit. Už cítím to normálně v rukách, vole. Kámo, musíš si založit restauraci. To mi nejde odolat. Normálně. Musíš, kámo, už toho nemůžu, kámo, já se tu rozpadnu. Já musím si posadit, já už to nedám. Kámo. Takže už to tady skoro máme. Tady náš host zkouší, jak... Kámo, ty to nejvíc unhealthy, ty vole. No počkej, za tím barem takhle bych mohl udělat tam nejdu, já si budu dělat to jídlo. Počkej, Takže co říkáš na moje super jídlo? Kámo, musím říct, že to je velmi zdravý. Jako ta Nutella, ne, ale jako je to dobré, je to rychlovka. Ale jo. A na Halloween nesmíš zapomenout, musíš si dát něco trochu lepšího. Musíme to ochutnat, jo? Jo. Já až tohle budu hyperaktivní, vole. Tak to je dobré, to uznávám jako dobré. Kámo, já nevím, jestli žiju palačinku nebo Nutellu, ale samotnou. Tak jako, nevím, hele, ale můžeme to dělat. Takže tady máme náš výsledek. A teď to půjdeme testnout, hele. Takže vyzkoušíme si naše oblíbené ženy. Takže už tady máme hotovou palačinku s marmeládou. Jdeme ji testnout. tak jestli chceš být top 4, to je rovný. No, výborno. Ne, toho se musíme dohnat. Taková rychlovka, hele. Protože jsme to dělali z 1 litru mléka a jenom 4 milionů. asi 500 gramů hladké mouky, tak jako dobré. Takže doporučuji, můžete si to zkusit doma sami taky, je to velmi easy. Zatím jsem měl tak. A zatím zdár.